V dnešním čtvrtém dílu se podíváme, jak si utišit hadičky a bovdeny. Budeme k tomu potřebovat něco z Bauhausu, nebo z Oby, nebo z podobného obchodu. A teď jdeme do dílny a mrkneme se na to, jak si to udělat. Po týdnu vás zase rád vidím tady u nás v dílně a dneska se podíváme, jak si utišit kolo. Konkrétně se budeme bavit o hadičkách a lankách tady vepředu. Když tomu nevěnujete pozornost, tak to může dělat docela bordel a to se mně osobně nelíbí. Takže komu se to taky nelíbí, jdeme na to. Kdo jste tady poprvý, nebo jste tak ještě neudělali, tak určitě jste si všimli, že tohle je seriál, snažím se to dělat pravidelně. A proto rozhodně zvažte kliknutí na odebírat a pokud nechcete, aby vám žádný příští video uteklo, tak klikněte na ten zvoneček, jak je vedle toho tlačítka odebírat. A teď už se jdem teda podívat na ty samotný lanka s hadicema. Na těch moderních endurech tady jsou různý zamykání, sedlovky a podobně. Když jedete v terénu, tady se to prostě o sebe mlátí a to kolo je pak dost hručný. Dneska se podíváme na takovej World Cup tip. Jdem na to. Je nejlepší prostě zkrátit si hadičky tak, aby žádný nebyly zbytečně dlouhý a zbytečně tam různě neskákaly a nemlátily se. Je dobrý taky si rozmyslet, kudy je potáhnete. Já třeba tady brzdu a řazení mám na jedné straně, abych je mohl spoutat. Takže nejjednodušší, pokud se s tím nechcete nějak víc zaobírat, tak je prostě secvaknete rychlopáskou, nebo jsou na to i takový speciální klipy, ale my se dneska podíváme na takový víc cool řešení. Teď si ukážeme, co budeme potřebovat. Byli jsme v Hornbachu, můžete i do Bauhausu nebo do Oby nebo cokoliv máte poblíž. Koupíte si tam takovouhle smršťovací bužírku. Já konkrétně mám 10 mm, takže se mi tam vejdou 2 až 3 hadičky. Mně konkrétně jde o brzdovou hadici a řadící bovden. Dál budeme potřebovat horkou vzdušnou pistoli. Ale jde to případně i fénem nebo zapalovačem. Já to udělám tou horkou vzduškou, protože je to určitě nejjednodušší. A pak stojí za zmínku, že budeme pravděpodobně potřebovat odvzdušňovací sadu na brzdy. Podle toho, jaký máte. A rozhodně stojí za zvážení, jestli si rovnou nevyměníte bovden, řazení, případně lanko. Začneme tím, že odpojíme lanko z přehazovačky. A vytáhneme ho ven. Ještě než si to sundám, tak si musím naměřit, kolik budu té smršťovačky potřebovat. U každého kola je to jiný, takže si to naměřte. Teď musíme odpojit brzdu. Tady u formule já mám výhodu, že to nebudu muset pak odzdušňovat, protože vzadu ty brzdy mají rychlo spojení na hadičku. Nevýhoda je, že to musím teda jakoby vytáhnout tady z těch úchytů. Možná někdy jednodušší je to odpojit vepředu, protože když to máte tažený třeba rámem, tak je to prostě blbý to z něj vytahovat. Natáhneme tu bužírku první na brzdovou hadici. Mám ji trochu zkroucenou, tak to tam jde trochu hůř. Teď tam strčíme řazení k tomu. Tak vidíte, máme tam obě ty hadice. Strčíme zpátky lanko. Nacvakneme zpátky hadici od brzdy. Máme to hotový. A teď už na to jenom aplikujeme teplo a ta bužírka se smrskne na ty hadičky. Když na to budete mít čas, budete s tím si chtít dát tu práci. Myslím si, že je to dobrý tuning, jak na utišení, tak vizuálně. Můžete to ještě tam, kde se ty hadičky potkávají a nevedou spolu takovou dlouhou dobu, tak stačí třeba rychlopáska. Jde ale hlavně o tu funkci, že to prostě nemůže skákat a nebude to dělat bordel. Tohle byl tuning zase trošičku z jiného soudku. Doufám, že se vám to líbilo, i takováhle závodní vychytávka. Je to třeba i dobrý na to právě, když závodíte, že se vám tam bude jednodušeji smontovat číslo, protože tam těch hadiček prostě máte míň. Já se budu těšit na vaše komenty a budu se těšit na další díl. Takže vy nezapomeňte odebírat kanál. Jestli jste neviděli video nebo nevíte, jak si máte správně nafouknout kola do terénu, klikněte sem. A pokud nevíte, jak si nastavit úhel řídítek v představci, klikněte tady dolů. Já vás uvidím zase rád u dalšího dílu a na viděnou.